západoněmecký obchodník. Bývaly doby, kdy jsem se jmenoval Šmíd a chodil jsem tady do školy. Se vrací do Československa. Ty jsi se vůbec nezměnil. Co tu vlastně dělá ten Šmíd? A několik jeho spolužáků. Odjel večer do kostelce a ráno byl mrtv. Je najednou mrtvých. Jsme na fotkách, tu máme pohromadě celou naši třídu. Celou snad ne. Napínavé pátrání po starém zločinu. Co vlastně chceš dokázat? Že Čermák musel zemřít, aby Šmíd mohl přijet. V kriminálním filmu Případ mrtvých spolužáků. Ve čtvrtek ve 20 hodin na CS Filmu.